Co? Teď nějak 8, tak dám ledy. Potřebuju mačkátko. No, víš, jak se hrne, aby byl na kameře, když pracuje, ne? Ty vole. První záběr, vole, strach. No, dojď. Moc. Ty jabka byly do tomboly, pane. Ale ty jsem dal, ale je to by jabko. Jsem vzal ty nejlepší. No, nebudeš mi tombolu, vole, mám ráno. No vyhraju hovno za co, tak to já bych vyhrál stejně hovno, vole. Teďka už jsem prostě musel vzít tu kameru, protože Míša už tady 3 hodiny napichuje jedno masíčko. Jeden kuřecí řízek nemůže ani napíchnout. Ano, Lukáši, tak. Jo, počkej, ono jeden ho škrtí a ono ještě prcá. Nosí si ruce. Jasně. Dobrý. Ty tam musím. Když se vracíme do pravěku. Jestli se vysmíváš našemu modernímu japonskému elektronickému brusu, tak nedostaneš ani kousnout. Ale ten motor funguje dobře. Ne, motor je výkonný, ale to je podstatné. A má nějaký žalky? Že bys tam hodil dvojku? Tamhle to, kluci. Vem co bude větší koště. Kdy to veš? Holky, to se na vám sluší, jo. Já už jdu, prosím, já jenom slezu ty schody příkrý, ty vole, to je vejška.